Připravujete se na operaci. Vše začíná předoperačním vyšetřením u vašeho praktického lékaře. To musí proběhnout minimálně 5 dní před termínem operace. 2 až 3 dny před výkonem si oholte operační pole dle obdržených instrukcí. Den před operací jeste pouze lehkou stravu a pijte hodně tekutin. K příjmu se na naší kliniku dostavíte ráno v den operačního výkonu. Minimálně od půlnoci nekuřte a nežvíkejte. Poslední, menší jídlo si můžete dát maximálně 6 hodin před příjmem. Vody či slabého čaje se můžete napít naposledy 3 hodiny před časem příjmu. Ranní léky můžete zapít lehkým douškem vody, ideálně 1,5 hodiny před příchodem na kliniku. V den operace se vysprchujte a zkontrolujte čistotu pupku. Na kliniku je nutné přijít bez nalíčení a šperků. Alespoň 2 prsty ponechte kvůli měření saturace bez umělých nechtů. Sebou si přineste výsledky předoperačního vyšetření, vyplněný anesteziologický dotazník, podepsaný informovaný souhlas s operačním zákrokem, informovaný souhlas s anestezií, průkaz zdravotní pojišťovny spolu s jiným dokladem totožnosti, přezůvky, noční oděv, základní hygienické potřeby a pravidelně užívané léky. Při příjmu vám sestřička nejprve naměří tlak a saturaci kyslíku z prstu. Poté od nás obdržíte empír, čepici a kompresní punčochy, které si oblečete na svém pokoji. K výkonu vás z lůžkového oddělení doprovodí sestra. Pro vyšší komfort si sebou vezměte peřinu, protože na sálech je z provozních důvodů chladněji. Operační výkon provádíme na plně vybaveném aseptickém sále s využitím moderní techniky a při dodržování přísných hygienických norem. Anestezie je aplikována zkušenými lékaři. Téměř všechny výkony provádíme laparoskopicky s minimální zátěží pro pacienta. Po operaci jste na pokoji s vlastním sociálním zařízením a nepřetržitou lékařskou službou pod trvalým dohledem zkušeného personálu. A pokud se neobjeví žádné závažnější komplikace, odcházíte se svým doprovodem domů následující den ráno.